můžeš přečíst miliony průvodců, ale jakmile jednou vzlítneš, nikdy nevíš, kde přistaneš. Každá fotka může vypadat krásně, ale krásu okamžiku nenahradíš. Cestování to je poznávání nových lidí, splnění si dětského snu občas pěkná dřina. Amsterdam tvár a to Amsterdam strát. Ať to tady foťák někde, ne? Ale hlavně je to zábava.